V dnešním rozhovoru Talk by Grow with Google vám představím Petra Vítka, jednoho ze spoluzakladatelů českých coworkingových poboček Impact Hub. Mimo vedení Impact Hubu má na starost i rozvoj akceleračních a inovačních programů, které podporují social business a podnikání obecně. Společně se pobavíme o tom, jak například vznikl nápad spolu založit Impact Hub v České republice, jak je důležitý podnikatelský mindset a také vám prozradí tipy, co dělat, když chcete s podnikáním začít. Ahoj Petře, já jsem ráda, že jsi na nás udělal čas a na diváky. A půjdu rovnou k věci a zeptám se tě, kde vznikl nápad založit coworkingový centrum Impact Hub. Vzniklo v roce 2008, protože jsme se o něm dozvěděli. Ale jako první Impact Hub vznikl v roce 2005 v Londýně. A my jsme v tom roce 2008 o něm slyšeli. A zaujalo nás to. Pak jsme se dokonce potkali na jedné konferenci s tím zakladatelem, Jonathanem Robinsonem. A přišlo to natolik cool a natolik crazy, že jsme si řekli, hele, to chcem přinít do Česka. Protože vlastně tehdy žádný cowork v Česku neexistoval. A nám přišlo, že jako to propůjuje to, co nám šlo, na jedno místo. A jak tato myšlenka vůbec vznikne, nebo jak se k tomu dostanete, když ty máš vlastně své minulé kroky hlavně v korporacích? Pokud se nemýlím, tak jsi dělal pro jednu z největších konzultantských společností, Big 4. No, jak to tak bývá, tak to bylo takový to serendipity. Nemám úplně ten překlad do češtiny, ale je to taková ta jako náhoda, která není úplně náhoda. Aha. A já jsem nikdy jako nechtěl být zaměstnanec celý život. Ale zase jsem neměl pocit, že jsem se toho v té škole tolik nenaučil. Neměl jsem pocit, že bych byl připravený podnikat. Tak proto jsem šel do Deloitu vlastně zjistit, co umím, s čím jak rezonuju, co mě bude bavit a co taky, co bych se mohl naučit. Takže jsem vlastně začal úplně od píky v tom Deloitu a paralelně s tím právě díky té serendipity jsem potkal lidi, kteří mi o tomhle řekli a plus jsem měl kamarády z neziskovky z Amnesty International, kde jsem byl pak ve správní radě a ten jeden ze spoluzakladatelů byl ředitel Amnesty a řekli jsme si, že nás to spolu baví natolik, že bychom mohli zkusit spolu podnikat. A potom jste se najednou začali inspirovat v tom zahraničí a řekli jste si, že tohle je ta věc, do které půjdete a založíte tedy Impact Hub? No, bylo to trochu jako trnitější. Trnitější. Ta cesta byla jako ne tak přímočará, že bychom měli nějakou vizi od začátku. A říkali jsme si, že nás to spolu baví a že ten nápad vypadá zajímavě. A jenom jsme nevěděli, jak to uchopit. A to nám chvíli trvalo. Ale pak, když jsme se rozhodli, tak už to šlo strašně rychle. A vlastně od rozhodnutí, že uděláme hub v Česku, tady v Praze, že tady začneme, tak to trvalo jenom 9 měsíců. Což včetně rekonstrukce je vlastně jako raketově krátký čas. A pomáhalo ti třeba to, že vy jste 4 spoluzakladatelé Impact Hubu, tak byla tam trošku tohle pro tebe jako taky opora, nebo... Jo, to bylo naprosto klíčový, jo. Myslím, že žádný z nás bychom to nedokázali udělat samostatně jako tak dobře, protože každý jsme někdo z jiný a to my jsme jako výrazně jiný v té skupince byli. Takže dohromady tam byly, věřím, fakt velký synergie. Takže kromě toho risk taking, je to i nějaká sebedůvěra ve vlastní schopnosti a je to i hodně jako o schopnosti spolupracovat. Vlastně využít ty svoje silné stránky a zároveň se umět spolehnout na ty ostatní, kteří mají jiné silné stránky, že dohromady to bude fungovat. Takže věřím, já chápu, že se mě ptáš na nějaké doporučení, které budou fungovat. Tak, že bych to měl teďka zkusit nějak zhrnout. Jako nejdůležitější je ta energie. Aha. Většina lidí si myslí, že jsou racionální bytosti, ale na konci dne jsme jako emocionální bytosti. Ta myšlenka je hrozně silná, ale za tu myšlenkou často stojí někde ve skrytu energie. Buď ti něco štve a chceš to změnit, anebo ti něco strašně baví, miluješ to a chceš to dělat a chceš to dělat dobře a do hloubky. Takže to je ten zdroj té energie, díky který se to dá vydržet dlouho. A to je jako vlastně hodně interní věc, že to s tebou nějak rezonuje a chceš to dělat. A pak si v tom najdeš myšlenku,
dost často to funguje tak, že i pak nějak jako si to zpětně zdůvodníš, proč to děláš. Ale já jako věřím, že tam je ta energie. Že na prvním místě energie, emoce, ať už pozitivní nebo negativní, ale silné emoce. Pak mít vlastně ten jádrový tým, ten co-founding tým, kde jsou jako různý lidi a jsou schopni spolupracovat. No a pak pro mě bylo strašně jako důležitý jako absence ega, jo? Jak nějaký ego máme všichni, ale jak si jako zvědomit, že to není o to jako prosadit to svoje ego, ale najít něco, co funguje pro tu cílovou skupinu. A najít jako product market fit a všechny další věci kolem business modelu. Protože jakmile člověk má moc velký ego, tak má tendenci do toho startupu dávat sebe. Co bych potřeboval já, kdybych to dělal pro sebe, a ne to co potřebuje ta cílovka. A to teďka vidím i zpětně, že spoustu startupů kolem mě, nebo spoustu řadu startupů kolem mě, jako tohle nedala. Hodně si vyjmenoval ty soft skills, takže si myslíš, že opravdu ty soft skills jsou důležitý k tomu, aby si jako podnikatel uspěl? Ale jak říkám, u každého to funguje jinak. Jsou lidi, kteří umějí táhnout sami a jsou jako soul entrepreneurs a funguje jim to skvěle. Já častěji vidím u ostatních, tím, že tady máme spoustu startupů, ale i na tom našem příkladě, že to bylo o tom jako jádrovým týmu. Ale jako jasný mít, jako je super mít hard skills. Ten consultingový background tomu jako hodně pomáhá. Jasný. Že umíš jako rychle pochopit nějaký jako problém, zorientovat se v tom, zaměřit se na ty důležité faktory, které když ovlivníš, tak dosáhneš toho kýženého výsledku. Jako umět počítat, postavit jako business model, finanční plán, a natchnout investory, všechny tyhle věci se jako toho mixu počítají. A ještě se tě zeptám, jak si myslíš, že se změnil přístup díky tomu, že vlastně tady nastala digitální ekonomika a je všechno asi i rychlejší, nebo máš možná i tu konkurenční výhodu, že si můžeš vyhledat ty věci na internetu, tak cítíš to, že je to třeba teďka jiný trošku, než to bylo před těma 9 lety, kdy jste zakládali Impact Hub? 8-9 lety. Jo, jako spoustu věcí se toho změnila. Ale zase, že by to bylo úplně jiný, to si asi netroufnu říct. Jedna z těch věcí je, že to je rychlejší. Je jako to prototypování. A ty jednotlivý cykly mi přijdou, že je potřeba dělat rychlejš. Dravěji. Protože se jako rychleji komoditizuje ta konkurenční výhoda. A ta konkurenční výhoda se tím jako uzavírá, dostáváš se z toho modrýho oceánu do toho červeného strašně rychle. I to je jako důvod, proč my jsme si nevybrali digitální startup a jsme vlastně jako takový starý, dobrý jako offline projekt založený na interakci lidských bytostí v nějakém místě a čase. A jak to vlastně všechno vzniklo? Jak si najednou jako to otevřel s 50 členy, protože jste byli 4 spoluzakladatelé, najednou jste se teda rozhodli, že uděláte ten projekt, našli jste si prostor. Za 9 měsíců jste to tady vybavili. A co bylo dál? No tak byli jsme se podívat do jiných hubů v té síti a snažili jsme se jako naučit u těch nejlepších, co funguje. A nechtěli jsme otevřít prostor jako prázdnej. Chtěli jsme ho, aby ho spolu vytvořili lidi, kteří ho budou používat. Takový jako human-centered design. No a to jste teda chodili a říkali, máme tady prostor, můžeš tady pracovat, nebo... Přesně tak. Jo? Potkali jsme se s nějakýma nižšíma stovkama lidí, většinou nás v zkouškách jeden na jednoho, a říkali jsme jim, hele, máme takový jako šílený nápad, otevřít tady v Česku coworking, a nikdo nevěděl, co to je, protože to tady prostě neexistovalo, tak jsme vzadli tohle, tady tohle. A řekl, to zní zajímavě a někoho to bavilo hodně a chtěl toho být nějak součástí. Nebo nám chtěl pomoct s tím projektem, chtěl tam udělat akci. A někoho, pro někoho to nebylo a to bylo taky v pohodě, ale třeba pak o tom řekl někomu, kdo by to mohl potřebovat. Takže my jsme se vlastně snažili najít lidi, kteří to potřebují a kteří to nepotřebují, a s těma lidma, co to potřebují, jsem jim řekl, hele, tak máme takhle záměr, co si o tom myslíte, co byste tady potřebovali, jak byste tohle udělali. A teďka jenom, kdybyste to tak nějaký třeba v číslech řekl, tak poměrově využíváš ty digitální nástroje teďka mnohem více, než jste to využívali v minulosti, nebo cítíš ten vliv toho digitálního marketingu a onlineu, že ovlivňuje ten váš biznis? Jo. Tak
Jako my těch věcí děláme víc, ale když se podívám kolem ty první věci, na tu první věc, kterou jsme začali dělat, a to je jako budování komunity lidí, kteří jsou na volné noze, jsou nezávislí, pracují na sebe, rozjíždějí startup. Tak před těmi 9 lety to bylo hodně ještě jako na osobním setkání, potkat se na nějaký akci, nebo tě někdo doporučí, zavoláte si. A dneska spousta lidí tak nám přijde z toho onlineu. Že rozjíždí nějaký projekt a dělá si jako research, takže už jako slyšelo o coworkingových center a říká o coworkingových centrech a dělá si prostě jako ten beauty contest, kdo se mu nejvíc líbí. A to mi nahráváš a já bych se zeptala, v čem je vlastně vaše konkurenční výhoda? Proč já bych si měla jako začínající podnikatel vybrat váš coworking, abych tady chtěla pracovat a vymýšlet svůj business plán a rozjet svůj podnik? No, my se snažíme být takový jako teplý a lidský a snažit se jako si tady na nic moc nehrát a fakt budovat komunitu lidí, která, když spolupracuje, tak dohromady dokáže mnohem víc, než každý sám. Takže i pořádáte třeba právě nějaký spousty mashupy nebo věci, které podporují vlastně ty podnikatele, aby se navzájem potkávali a inspirovali? Plus tady máme komunitní manažerky, které zvláště nový členy umí jako propojit, seznámit, províst je tu komunitu. Zároveň jsme taky jako mezinárodní síť. Máme z toho hubu po celém světě, takže se tady dá využít ta globální komunita a může se propojit s lidmi, kteří jako řeší podobné problémy v zahraničí. Nebo když chceš prostě si založit popočku v San Francisco, tak máme tam hub a můžeme tě tam představit a máš tam nějakou jako bránu, skrz kterou tam na ten trh můžeš jako přijít. A já se zeptám, Petře, proč vůbec ty jsi součástí Impact Hubu, nebo proč to vlastně ty vůbec děláš? A mě osobně motivuje vlastně tady v těch hubech, který vnímám jako laboratoře, vlastně vytvářet prostor, kde můžou vzniknout prototypy toho, jak vlastně bude vypadat podnikání v budoucnosti. Takže my říkáme, nebo já říkám, že tady prototypujeme budoucnost podnikání. Což zní jako hrozně jako vzletně, ale vlastně dneska se děje tak strašně moc věcí, které ovlivňují, jak bude vypadat ten standard podnikání. Co že, například? Trendy, jako je svobodná firma, tyrkisové organizace, holokracie, který jako na těch principech subsidiarity vrací to rozhodování lidem, kteří jsou nejbližším problémům, který vznikají. Tak to je jako jeden z mnoha trendů. Další trend je, vezmi si, že 87% lidí globálně není angažovaných ve své práci. Tak nějaký potenciál jedou, když vlastně nerezonují s tím, co dělají a berou to jako nějaký nutný zlo. A je tady spoustu startupů, firem, ale vlastně to přichází od těch zaměstnanců, že nechtějí dělat jako monkey business, chtějí dělat něco, co jim dává smysl, v co věří. A to nemusí znamenat, že jako se stala to sociální podnikání, že všichni budou pomáhat vozíčkářům. Ale já nevím, chceš si tady otevřít květinářství na rohu, tak buď to můžeš dělat jako s tím standardním modelem a budeš vozit kytky letadlem z Venezuely nebo z Kolumbie. Ale když tím můžeš trošku víc přemýšlet v souvislostech, tak si řekneš, hele, můžu ty kytky nakupovat aspoň tady v Holandsku. Nebo vymyslet jiný způsob, který bude lokálnější a ta karbonová stopa bude nižší. Takže my jako nikomu nenutíme, že by tohle měla dělat, ale když oni jsou v té komunitě, tak si někdo toho na tohle zeptá a ten člověk řekne, aha, já vlastně jako prodávám mrtvý kytky, který vozím přes půlku planety, jaké to dává smysl? Jo. Takže když se vrátím k tomu prototypování toho budoucnosti podnikání, tak je to přemýšlení ve větších souvislostech. Proto se jmenuje Impact Hub, že hledáme ty přesahy. Takže ta disrupce přichází od těch zaměstnanců, který chtějí smysluplnější práci, chtějí se zapojovat do rozhodování. Přichází to i od těch vlastníků, kteří si říkají, hele, celý život jsem věnoval vydělávání peněz, chci to dělat do konce života, nebo taky chci hledat vydělávání peněz, ale s nějakým přesahem. A ty pak jako přemýšlejí nad tím, hele, jaký věci my vlastně nakupujeme. Takže kladení si tady těch otázek a hledání odpovědí ve větších souvislostech je něco, co mě vlastně motivuje. A zároveň já nemám ty odpovědi, ale snažíme se tady v tom hubu vytvářet nějaké jako kontejnery. To místo, kde se ty lidi potkávají. Máme 9 akceleračních programů, kde vlastně ty lidi s tím podnikatelským takže to podporujete i a vlastně ty firmy mají možnost se zapojit do těchto nějakých programů. Přesně. A být třeba i vizibilní díky vám, že potom na něčem takovým pracují. Máš nějaký konkrétní příklad třeba firmy, která tady
začala vznikat a najednou už, dejme tomu, i exportovala, nebo je jako vyrostla. Už se třeba říct sem k vám do Impact Hubu nevejde, ale šíří dál tu myšlenku. Tak každý rok jenom těma akcelerátorama projde 100 projektů. Mm-hmm. A takže za ty roky to jsou prostě stovky, plus máme tisíce členů, takže těch projektů je milion. Tak když jsme se bavili o tom podnikání s přesahem, tak mě napadá Vítek Ježek s Rekolama, mm-hmm. který tady byli kdysi v pravěku, ještě kdy byli náhodně na začátku v jednom z našich akcelerátorů. A mimo jiné s Vítkem taky budeme mít rozhovor. Super. Google. Já říkám, že my jsme byli ten jako zásadní, jedinečný a hlavní faktor. Ale snažili jsme se mu pomoct jako realizovat ten sen, mm-hmm. že ta mobilita, o kterou mu jde. A jak jste mu pomáhali jenom, když se zeptám konkrétně? Mm-hmm. Je tam vždycky nějaký vzdělávací element, ale mm-hmm. pak ten praktický element. Mm-hmm. K tomu praktickému elementu každý tým dostane mentora, který vlastně celý ty 3 až 12 měsíců, co trvají ty akcelerátory, provází jako nějaký seniorní neexekutivní mm-hmm. člen boardu mm-hmm. nebo vedení toho startupu, a který minimálně jednou za 14 dní s nima 2 hodiny sedí a snaží se jim pomoct rozlousknout ty jako velké otázky, plus napojení na síť expertů, což jsou specialisti na nějaký konkrétní téma. Takže já nevím, když řešíš tady online marketing nebo content marketing, tak máme lidi, kteří tomu rozumí, uh-huh. se kterými se ten projekt může jako zítra potkat a může jim pomoct najít odpovědi. Uh-huh. Položit správné otázky, podívat se na to z jiného pohledu. A nebo když mají konkrétní problém, tak hledat konkrétní odpovědi k tomu problému. Uh-huh. Takže je to takový jako mix nějakého vzdělávání, zvlášť v té metodice, jako uh-huh. Human Centered Design, Lean Startup, a jak jako vlastně vytvářet produkty, které mají hodnotu pro konkrétní cílovku. Uh-huh. A je tam strašně silná ta experimentální část, že prostě jdu za tou cílovkou, testuju ten prototyp, když už mám produkt, prodávám, měřím a iteruju. A samozřejmě každý ten projekt řeší něco jiného, takže někdo hledá jako business model. Uh-huh. Nebo zvažuje nějaké varianty. Někdo už se připravuje na investici. Je tam několik fází vlastně a vždycky si v tom může ten daný startupista nebo ten daný projekt něco najít. Každý ten pro nějakou fázi. Takže ty rané fáze jasně. kolem nápadu fungují jinak než ty škálovací akcelerátory. Uh-huh. Myslíš, že si člověk musí narodit s podnikatelským mindsetem nebo se dá naučit? No já bych řekl aj. Že je jako dobrý mít jako něco ve vínku. Mm-hmm. Ale spoustu věcí se dá naučit, když člověk hodně chce. To, co je dobrý, když má jako v tom charakteru, tak pro to podnikání je jako schopnost vlastně dělat s lidma. Mm-hmm. Protože na konci dne jako team is everything. A schopnost postavit dobrý tým je pro toho podnikatele dost zásadní. Ale když ví, že to je jeho slabá stránka a má právě nějakou sebereflexi a odhad, tak může si najít k sobě někoho, jeho, že to silná stránka, můžu se právě doplňovat. Takže málo kdo je ten superman, který umí všechno. Jako umí ten produkt, umí finance, umí sales, no, lidi a všechno. Takže proto říkám, že je klíčová ta schopnost spolupracovat a bohužel v té škole se to učíme málo. Kdybys mluvil o tématu celoživotní vzdělávání, tak kde se teďka inspiruješ a vzděláváš, aby se posouval? Jako mě nejvíc funguje se potkávat s lidma. Mm-hmm. Který mě inspirují a dokážou mě jako vykolejit z nějakého stávajícího mindsetu. Mm-hmm. Jinak hodně koukám na TED talky a občas si přečtu nějakou knížku, ale na to nemám tolik prostoru. Vlastně čtu hodně jako literaturu faktů, a nevím, baví mě Tim Ferriss a tyhle lidi. Mm-hmm. No a poslední věc, která je pro mě jako klíčová celoživotně, je cestování. Prostě jdu do úplně jiné kultury. Mm-hmm. A jít tam s nějakým otevřeným srdcem a myslí a nasát tak, jak se na věci dívají oni. A ne jít tam s nějakým předsudkem, že oni jsou buď za náma nebo před náma. Je to prostě jiný a každý se můžeme od nich něco naučit. Takže co bys poradil vlastně třeba i na závěr lidem, kteří chtějí podnikat, tak co jsou ty zásadní věci, na které by se měli soustředit? Na prvním místě je tým. Mm-hmm. Vybrat se lidi, se kterými hodnotově. Je to jako vstoupení do manželství. Aha.
hodně dobře si vybrat ten jádrový tým, pak dělat něco, v co věřím. Najít prostě cílovou skupinu s problémem. Čím větší problém má, tím větší příležitost je, že můžu jako najít řešení, který ta cílovka bude chtít. Super. Tak já ti děkuju. Já ještě dodám, že diváci se určitě můžou kouknout i na stránky Grow with Google, kde najdou plno inspirativních věcí, jak svůj biznis nakopnout. A já se těším, že se setkáme někdy příště. Díky, že jsi přijal pozvání. Díky, Andreo. Zatím.